Pěkné poledne, jsou tu zprávy o počasí a u nich vás za dnes svítá Katka Němcová. Dnešní den je převážně zatažený až oblačný, ojedněle s mrznoucím deštěm anebo mrznoucím mrholením. Nejvyšší denní teploty minus 1 až plus 3 stupně Celzia. V tisíci metrech na horách se teploty pohybují okolo nuly a na Šumavě a na východě Moravy může rtuť teploměru vyšplhat i na 5 stupňů Celzia. Tady už máme pohled na dnešní noc. Ta by měla být převážně jasná až polojasná. Místo očekáváme zataženo nízkou oblačností, ojedněle mrznoucí domácí a místy také mlhy. Nejnižší noční teploty minus 2 až minus 6 stupňů a výtrpované čerství jihovýchodní. Zítřejší den pak slibuje zataženo nízkou oblačností ojedinila s mrholením a mrznoucími mlhami. Místy pak může být jasno nebo polojasno. Středa pak bude oblačná až polojasná, od západu bude ale přibývat oblačnosti a to by se měla přehoupnout až do čtvrtečního dne, kdy počítáme se zataženou oblohou. Ode mě je to všechno, přeju vám krásný zbytek dne.